Tak, dobrý večer. Dobrý večer, Ando. To píču. Pojď sem, na, tady máš. Ukáž? Hey guys, we need to all work together. Wanna party? Wanna party? Wanna party? Stal gore. Wanna party? Ticho. Ale. Je tady s těma pistolkama. Jo, vole, no, tak vím, bambit. Automatický, prostě, všecko. Hele, Gestalgore, uděláme si tak dřepy. A jedna. A dva. Ale dám si cracker. Počkej, někoho hledaj. Jsi taky? Sorry, nezbylo. A dřep. A jedna. A dva. A tři. A co? Čtyři, dřepuju. A pět. A šest. Cvičíš fitness, vole, nebo co to dáš? A sedm. A aj, pardon, to jsem bodnul omylem. To nebylo v příručce. A devět. Proč se nesvičuješ v šatně? A deset, to je pravda. Kdybys nevěděl, co jedí přední CEOs takovýhleho podniku, tak... Z konzervy. Tak to jsou konzervy. Kámo, jestli z tohohle já mám vydat nějaký video na YouTube, co si ty chudáci nebohý pomyslí, jak se tahle hra hraje, ty vole. Oni úplně, ty vole, Escape from Tarkov je, ty vole, ultimátní realistický. Já ti jdu pomoct. Ne, já se mrtvej. To je hráč? Jo. Ne, ne, je to hráč? Jo. Počkej. A uteču. Pojď. Pajdám. Kámo, ten mě nahulil. Jste schovám do mražáku. Je to smysl. Okej. Okay. Počkej, tak. Dobrý. Tak dobrý, hlídej. Hledám Vole. Mapu. Kam? Jak se na mě podíval, to byl takový ten romantický pohled. Takže. Absolutně netuším tady ty mapy, jak fungují. Takže jsme... Patře kterým? Second, first, technical? Kým jsme patře? Tak, asi nemůři. Je to těžký. Vidím popsat, je, kámo, no? Přímo přede mnou, make 12. Tamhle vlezli do... Tak asi viděli. Ty vole, kámo, to jsou najeťáci. Já tady pajnám. abort mission. Pojedeme autem, prostě. Ne? Kam běžíš, kurva? Kde seš ty? Běžím. Venku. Kámo, ty nejsou friendly. Jsou všude. Jde kolem nás. Ty vole, give me a gun. Ale open gates, parking gate. Tady to hlásí. Open gates, ty vole. Do prčic. Musíme otevřít tady ty brány někde. Já potřebuji zbraň. Bude nějaký office, určitě. Kámo, tady v těch bednách musí být zbraň. Fajda. Já už nemůžu ani sprintovat, ani trošku. No, tak to je blbý. Okay. Dělej, give me a fucking gun! Ježišmarja, co je za stodle? To je nemilé. Stalgor je zraněnej, vole. To je tohle za bordel. Tamhle nahoře, hele, vidíš, tamhle to skleněný office. Ano. Tam se určitě otvírají dveře. Tamhle tohle to myslíš? A, nevím, typl bych si. Tu.
Zůstaň tam, já to zkusím, ty vole, Gestalt, tak kdybychom hráli nějakou hororovku, vole. Jo, tak to je takový to Outlast. Nemusíš jenom utíkat. Nemůžeš se bránit ani. A jak to můžu, ty vole, aktivovat? Nevím, mačkni všechny čudly. Open the gates. Got it! Takový bordel. Já tady zhynu. Už vidím světlo na konci tunelu. Vypajdám tady ten kopec. Teď se běhnou, co? What? To ne, snad. Nevím, kde je ten... Ten zaběh tadyhle jako... někde do lesa. Hlavně, ať se nestřelíme navzájem. Já jsem tady u toho šutru, já jsem běžel do toho vidím lesa. Vidím tě. Jo. Kus od tebe. Jo, vidím, borce, přede mnou, make 12, kámo. Za stromem. Přímo make 12, pušu k němu. Close. To je hráč. Kámo. Dead. Nice. Počkej, to je to, co jsme viděli? Byli dva, já jsem zabil dva. Aha, okej. Okay. Že ty. Se healoval asi, nebo co? Dokta, počkej, čeku, body armor, beru. To musíme honem lootnout a prostě vypadnout, tak jsem to aspoň dělal včera. Kámo. Najetý. Celé jo. Vezmem, díky kámo, zásobníky, thanks, painkillery, thanks, bagel, lootím. Jo. Ty ležíš furt tam? Zdrhám, jo, běžím k tobě. Co to je, já na tom mám nějaký noční vidění, scope. Kámo, říkáš, byli našláplí, jo? Ale extraction máme... Sorry, čere, já se teď prostě nebudu věnovat. My to musíme přežít. Musíme kámo, běžet. Extraction point, víš, kde je outskirts, water a roadblock? Roadblock? Roadblock. Aha. Outskirts, water, vím, kde je, no to je nahoře. My jsme totiž úplně na jihu teď, mi potřebujeme na sever, takže podél tady ty zdi bych šel, pravo. Jo? Mhm. Kámo, jak tady s tou zbraní mohl něco vidět, co to je za shit. A to, jak to vypnu toto? Já to z toho musím sundat asi normálně. To se nedá. Je to nejde? Aha. OK. Kámo, já nic nevidím teda jo. Jak, hele, jak zjistím, jestli mám v komoře náboje, nevíš? Alt? R? Ne. Nevím, přesně. Alt T? Alt T? Zkontroluješ zásobník, mám tam něco, dobrý. Nice. Pojď Gestalt hore, já se bojím. Počkej, já z toho potřebuji sundat ten scope podělanej. Já se bojím. Počkej, B, full dobrý. Auto, single fire, full auto jedu, ty vole. Fuck dobrý. It, dude. Tak. Běžíme. Jdu. Tak, čere, tam to byli hráči, jo, ty co umřeli, to znamená, ty už jsou hezky v lobíčku a vstekají se, o co všechno přišli. Jakože toho bylo docela dost. Opatrně. Tady na... Ty vole! Někdo close na mě. Ty vole. Kámo, ty vole, já jsem low, ne, já jsem dostal. Ne. Jseš low, jseš mrtvej? Jsem low, mám granát na hlavě, kámo. Ty vole, mhm.
To jsem nedal. Já taky. Já ne, já umřu. Já umřu určitě. Ty vole, ale dostal ode mě jako dost, ten bastard. Nebyli dva náhodou? Byli. Hm. Já nevím, jestli umřel, ty vole, nebo... Prčic. Ten, co jsem po něm střelil, já tak ne, určitě, ten napravo. Hm, já už tady sípu, kámo, vole, jdu na to, počkej. Fuck it, dude. Hm. Ty vole, nemůžu ani běhat? Ne. Aha, on je dead? Jo. Tak počkej, to kdo ho zabil teda? Asi ty? Nebo on vykrvácel možná? Ještě tam je moje mrtvola někde vpravo taky, jo? Jak jsme byli u sebe. Mhm. Tak si snívem tu ten klér, co jsem měl. Aha. Hm. Neviděl jsem vůbec. Ale jeden umřel, no. Hm. Dohal. Tak tě dobil ten jeho teammate, že? Jsem se někde schoval určitě. Kámo, už tady lootuju něco. Nice. Co to je? Někdo tady je. Okay. Máš něco? Našel jsem pistoli. Proč si to nemůžu vzít vyměnit? Mám jednoho. Kámo, jak to dropnu? Nevím, kámo, fakt nevím. Já mám prostě v ruce pistoli a nemám v ní náboje. Píča. Gestalgore, budu potřeba help, jo? Já nemám náboje, já nemůžu dropnout, počkej, discard. Dobrý. Dobrý, už jdu. No, kde seš? Tady, ne, za tebou. Pojď zpátky tam, kde jsi byl. Tady. Jo. Tady jsem zabil týpka, přímo přede mnou dostal headshot, jo? Tamhle lehnul. Na konci chodby. To je po nás. Tam někdo. Nevím. Týpka slyším close, přímo naproti, někde vpravo. Okay. Skáv tady, napravo hned. Ty vole. Proč ho nemůžu trefit? Mám, dobrý, hezky. Oh, dobrý. Pěkně. Fuck me. Tady toho si srční, když tak teda. Mm-hmm. Já jdu na toho venku. Ale asi mě někdo zabije tady. Někdo běží. To jsem byl já. Okej. Okay. Někdo tady u mě. Tu. Chodí. Vlevo, jednou jsem zabil, jsem mrtvej. Dostal, dostal, ty vole, kurva. Hmm. Kurva. To byli hráči, že? Jo. Kurva, Gestalgore, já jsem nabral oběma. No, já jsem jedno střel do hlavy, já vím, vole. Lehnu. Pojď. Prdele. Tak to vylutuji a extraktní. Uber všechny ty... Já se musím naučit střílet do té hlavy převážně. Fakt. Byl mrtvej dřív ten týpek. Kdybych zamířil hned na hlavu.
kový munice jsem zas vyflákal, to je zbytečně. Taky. No a já teďka tu pistoli zpátky nedostanu až za 24 hodin možná. Nepíšou, return time. Mám tady borce, vole. Ty vole, nevím ani, jestli mám nabitou tu zbraň, kámo. To můžeš inspektnout, myslím. Čekej. Pičo je dead. Vezi. Ale absolutně nevím, jak se odsud dostanu, že? Další dead. Ty tam krájíš, ty vole. No, máš zbraň, viď, tak to potom jde. No. Ale nevím, jak se odsud dostanu, že jo? Já běžím, kámo. Běž. Zatím prodám ten bullshit nějaký. To AKčko prodám, to nosit nebudu. Dobrý.